Tohle je Lego Fortnite, zbrusunová hra, kde můžete prozkoumávat svět, sbírat vzácné věci, stavět velkolepý stavby nebo bojovat s monstry. No prostě je to stejný jako ta hra, co hraju vždycky tady na tom kanále. No a dneska ve spolupráci s Epic Games tuhle hru poprvé odzkouším. Oh wow, ok, jsme tady, ty bogo, ok, to vypadá zajímavě. Už se tady se mnou chce někdo promluvit? Cuddle Team Leader, a kde to jsem? Ok, ano, to jsem já, Sirka Jakari. Ok, říká mi, že mám natěšit dřevo a granit, což jsou samozřejmě věci, které já znám. Ok, takhle získávám dřevo. To je docela easy, ty jo. Nice, a tady to je kámen, to je granit. Easy, ty bogo, já se vyznám. No, chtěl jsem říct, že svět si tady můžete udělat buď survival nebo sandbox. Sandbox je vlastně takový creative mod, dalo by se říct. Jak vidíte, mám tady úplně všech itemů nekonečno, můžu si jich dát kolik jen chci, úplně cokoliv. Můžu dokonce spawnout i nějaký moby, taky tady můžu lítat, jak vidíte. Ale chtěl jsem vám ukázat tady ten zimní biom, protože tady v té hře jsou ještě další dva biomy. Tady ten zimní, nebo taky můžete najít tady ten pouštní biom, který podle mě vypadá úplně nejlíp. A taky tady můžu naprosto cokoliv postavit. Prostě kreativ mod, no. A já jsem si dal samozřejmě survival, protože to je asi ten hlavní mod tady. Takže si tady pozbíráme ty věci, ok, to se fakt sbírá úplně jednoduše. Tak jo, good day. Měl bych si udělat campfire, říká. Ok, jak to udělám? Dobrý, už mě poradil, musím dát Q, abych by dal build a můžu udělat campfire z Lega. Ok, to vypadá dobře. Wow. Ale bez pochyby nejlepší věc na té hře jsou tyhle Lego outfity, protože oni v podstatě předělali víc jak 1200 Fortnite outfitů, tak aby každý z nich měl jejich vlastní Lego verzi. A vypadá to fakt dobře. Nějaký tyhle Lego verze vypadají úplně skvěle, musím říct. Třeba jenom tady ten růžový média vypadá hrozně dobře, podle mě. A nejlepší je tady ten farmář, ale proto jsem si ho dal. Ok, dobrá, campfire máme, nevím co s tím, jako teď. Jo, možná bych si měl ještě promluvit tady s kamarádem, on mě poradí ještě. Ok, mám se najíst. Jo, jsem hungry, už mě to píše vlevo nahoře, že mám hlad, tak bychom se měli najíst. Tady můžu sbírat raspberry, což je nějaká malina, takže to vypadá fakt jako Lego kostka. Nice, to jsem snět, dobrá, to je docela jednoduchý zatím. Podívám se tu inventáře. Ok, wow, máme tady dřevo, kámen a co je tohle? Vines, jo, ok. Týpek říká, že mám postavit nějaký shelter. Ok, mě říká, že mám postavit tady to, ale potřebuji na to 13 dřeva, ok, jak musím pozbírat ještě nějaký klacky na zemi. A tamhle jsou slepice, ha, ještě pak hrozně dobře. Takhle z Lega, bum, můžu jí zmátit, yes. Ok, máme maso. Ty dobrý, potřebujeme jídlo, že jo? A můžu ještě pohladit, pet to píše, stůj. Oh, nice. Ok, ono mě dalo vejce. Jo, musíme pozbírat teda dřevo, ať můžeme postavit základní baseku nějakou, mě tam psali. Pokud byste si tady tu hru chtěli taky odzkoušet, tak doporučuji si propojit váš Epic Games účet s Lego účtem, pak dostanete outfit zdarma, který má jak Lego verzi, tak i normální Fortnite verzi. A pokud si hru chcete stáhnout, tak bude odkaz dole v popisku. No a já jdu stavět. Ok, jo. Už to vypadá hrozně dobře. Tak já to musím otočit. Takhle, nice, easy. Takže to dáme sem, takhle k tomu. Ok, ty wow. Let's go, musíme sem dát takhle tady to. Tohle dáme sem, ty jo. To je úplně easy. To vypadá dobře. Ještě jedna věc, ještě poslední část tam dáme. Tak a máme hotovo, simple shack. No není to teda žádná krása tenhle barák. A ten Lego styl se mi hrozně líbí. Oh, můžu dávat Fortnite emoty tady. Ok. Ježišmarja, oni zmi... Ale ten kámoš tady se mnou tančí taky. Wow, si tady zatančíme u campfireu na večer. Výborně, tak konec tančení. Jdem stavět. Co tady můžu vykraftit? Crafting bench and tools. Ok, mám si udělat crafting bench. Takže já když zmačnu kvéčko, tak tady si můžu vybrat, co můžu vykraftit. To jsem pochopil. Tak to sem někam dáme. Takhle vedle baráku. To je docela velký, jo. Tak a nemůžu používat za deště? Ono prší a je noc. Ok. Je hodně špatný, že je noc? Jako, bude se tady dít něco zlýho v noci? Že tady mě týpek nabízel postel, jo, tady je postel. Že nemám dost dřeva na postel, ok. Můžu oh, já můžu mlátit strom! Je easy, tak to bude nejlepší způsob, jak získat dřevo. Můžu možná zmlátit i keř, ne? Jo, můžu. Krása, krávo, bacha. Já ji můžu taky pohladit, ok, nice. A tohle mám mlíko! Ok, já pohladíme všechny. Teďka můžeme vykraftit postel, tu si dáme domů. Kam můžu si jít lehnout, ne? Your bed, ok. Výborně, dobrou noc! Máme tady krásný přístřešek, postel, crafting bench. Vypadá to dobře, hele. Vypadá to, že ta noc se spíš zhoršila, jakože mnohem větší tma. Je možná, že to asi úplně nepůjde. Protože teď bude brutální tma, mě to... What the fuck, co to bylo? You are cold, mě zima? Já musím být u campfireu, abych tady neumrznul, tyjo. Co můžeme vykraftit, hele? Grileček, ok, budeme tady grilovat. Lumber mill můžeme udělat, dobrý něco na zpracování dřeva. Asi dáme grilovačku, tyjo. Oh, co to je, co to je, co to je?
To byl Skeleton na mě přišel, pane bože. Když začátku vypadalo fakt v pohodě ta noc, ale teďka je brutální tma všude okolo, ještě k tomu prší. Oh, ok, už můžeme použít crafting table. Takže si můžeme udělat torčku. Potřebuji jeden vine na to. Z čeho padaly ty vines? Z keře. Potřebujeme zmlátit keř. Nice, máme vines, dobrý. To vycraftíme. Dobrá. A výborně, ale teď možná i něco uvidím v noci. Co můžeme ještě tady vycraftit? Můžu dělat krumpáč z 5 dřeva. Tak to potřebujem. Tady zmlátit nějaký keř. Nádhera. Teď můžeme udělat krumpáč. Vycraftíme si ho. Výborně, máme krumpáč. Už mi něco chce říct, ale Karl Team Leader. Měl by si udělat sekeru, mi říká. OK. Takže můžeme udělat Forest Axe. OK. Potřebuji na to ale 5 dřeva zase. 3, 4, 5. OK, to bylo rychlý. Jsem podíval na to ovci, tyjo. Ty Lego mobové jsou úplně nejlepší. Jo. Ty padají fakt dobře. What? Co je tady to? Co tady počuvaj? Co je tamhle to vpravo, to se hejbe něco velkýho. O, já vidím čestku. To je čestka. Oni to vede k čestce. To je nějaký poklad tady. Yes! Co tady máme? Nice! Oh no, tamhle je obrovský Lego vlk. OK, já zdrám, odsaď pryč. On jde za mnou, on je za mnou, ale ne. Tamhle je další. To si dělá snad srandu. Kde to jsem? Co je tady to? Já tady nejsem. Ne. Oh jo, wise. Dobrý, už po mě nejdou. Jsem ztratil. Proběhnul jsem keřem a už o mě nevěděj. OK, what the fuck? Jsem nečekal. Tak, můžu těšit kámen s tím krumpáčem? Počkat, to jsme neodzkoušeli. O, můžu, nádhera. Perfektní, takže se natěžíme nějaký kámen. Ty, koukej, to je brutálně hodně kamene. 14, potřebuji 30 na grill. Máme 30, let's go. Ještě potřebuji 5 na sekiru, ale. Tak jo, co můžeme teda udělat? Forest eggs vycraftíme. On chtěl, abych, jo, uděláme ten grill. Let's go, tak kde budem grillovat tady? Možná se ho dáme takhle semka na druhou stranu, vedle baráku, nádhera. A teď můžu vařit, mě říká. Tak jo, a tady můžu něco udělat, výborně. Okay, tak dáme grill, dáme si masíčku na grill, proč ne? Okay, už se to tady smaží, nádhera. Jdeme odzkoušet sekiru, si můžu pokácet strom teďka. Nádhera, ty vole, že z toho spadla kláda. Tak, a máme 44 dřeva. Výborně, můžu si tady vzít maso z grillu. A teďka, co můžeme vycraftit dál? Já on chce udělat tady to village square, potřebujeme 10 kamene. Oh, co je tady to? Nějaký malý šmejt, pavouk. Dej mu. Dobrý, okej, to je nějaký takový totem, tak to dáme takhle sem. Okej, já můžu si nastavit barvu mojí vesnice, okej, tady tím si uděláme si nějakou základnu. Takže dáme hrad a zelený třeba. Bum. Teďka si můžu postavit ale větší barák, ale dvojtej. Okej, jak ho dáme, dáme ho semka, yes, takhle. Trošku dál, bum, si tady uděláme úplně mega základnu. Taková dobře, start build, okej, musíme začít podlahou. Výborně, co potřebujeme teďka, jo, stěny, takže sem dáme slope. Bum, jeden sem, sem taky, yes, sem taky. Dvakrát stěna, krása, dáme sem ty Lego kostky. Tohle, ty vogo, já jsem Lego stavitel úplně. A střechu tam ještě na to dáme. Nádhera, ještě to není hotový. Jak tam sakra dosáhnu tam tak vysoko nahoru? Yes, ok, takhle tam dosáhnu, nice. A teď je hotovo, ty vogo, dvojitej barák tady máme. Já ten crafting table musím dát někam, kde nebude na dešti, protože on nejde používat sakra za deště. Tak ho dáme sem, výborně. Teď ho můžu použít, díky bohu. Tady toho se zbavím. Sípni, tak. Výborně. A teď můžu craftit i za deště. Nádhera. A tady je někdo novej, talk to aura? What the fuck? Kde se tady berou ty lidi? Hey aura, I'm looking for... Hledám nějaký dobrodružství, nazdar. Já říkám, že tady zůstane v mojí vesnici? Okej, dobrá, tak jsme našli nějakou novou kamarádku tady. Výborně. Co můžu udělat teďka? Můžu udělat map maker, protože to je nějaká vlajka. To dáme semka vedle tady toho. Dáme si zelenou a vlajku. Jo, teď to je vidět na mapě. Oh, to je mapa celého světa. Okej, wow. Tak jo, co můžeme craftit dál, hele? Jak pořád tady ten lumbermill, hele. Lumbermill, bum. A dáme ho taky pod střechu. Tady si můžu vycraftit plank, anebo tyčku v podstatě. Ono se ho zpracuje to dřevo, okej, dobrá. Nádhera. Teď si to můžu vzít, výborně. A máme 5 tyček, ještě můžu udělat plank. Co můžu vycraftit? Oh, můžu vycraftit meč teďka. Z 5 tyček, tak to si uděláme. Ať můžeme jít do boje. Už mě chce něco říct, ale. Se potřebuji najít něco, co se jmenuje roller? Tak, vycraftíme si lopatu. Okej. Tak a co můžu dělat s lopatou? Můžu kopat? Oh, já můžu kopat hlínu!
Okay, získal jsem jeden soil. Ok, dobrá. What? No, myslím, že teď jsme docela vyzbrojení, hele, máme dobrý věci, mám taky dost jídla, takže jdem prozkoumávat, ale tady tím směrem byly ty vlci, teď mám meč, jsem ochotnej s nima začít bojovat trošku, a taky tady tím směrem byl nějaký takový malý barák, ne? Jo, tamhle je ten vlk, okay, ale možná, že se mu vyhnem, plně nemá zapotřebí s ním bojovat, ale máme tady to, ty nějakou prostě rozpadlou věc, máme tady čestku, co je v čestce, vlna, ok, corn, kennel a pumpkin seed, dobrá, co je tady to? To jsou nějaký lidi. Ok, já se schovám v keři. Co to je? Můžu se s nima zkamarádit? Nazdar, hoši, nazdar, nazdar. Oh no, oh no, oh no, vypadá to, že se s nima nebudu kamarádit. Ale ne, vlk! Ještě potom vlkovi, oni budou bojovat s tím vlkem, ne? Jestli oni bojují s vlkem. A tam pak přijdu a pak je zmlátím. Jez, dejte tomu vlkovi, dejte mu, dejte mu. Ten vlka mě ani neutočí, co to je? Ty vogo, ok, už se do mě vrhli, už se do mě vrhli. Ale ne, ok. Ale ne, ty vogo, já tady nechci chcípnout. Dobrý, CTRL, já jsem zjistil, že když dám CTRL, tak se uhnu. Se schovám za strom. Má nějakou kuš tady ten borec. Potřebuji se dohýlovat, mám málo jídla, málo jídla. Tohle bude dlouhý boj, jak tak koukám. Pojď sem. Je se po něm? Dobrý, ty vogo, ok. Let's go, už mi to začíná jít tady ta hra. A máme crossbow. Nádhera. Mám taky hromadu nějakých zničených krumpáčů, zničený meč. Co dělá crossbow? No oh, jest, takže já prostě střílím, okej, okay, to je dobrý. Tohle je neotevřená čestka. Nádhera, oni tady to bránili podle mě. Hlína, šípy, okej, okay, si vezmu. Ty wow, to jsem nečekal, že tady bude zrovna takováhle bitka. A tamhle celý barák vidím, hele, tady tím směrem. Jdem se podívat tam. Co tady máme? Co je tady? Tady jsou nějaký barely. Tady je čestka. Máme kukuřici, raspberry seed. Ale ne, pavouci na mě útočej. Cípněte. Tady je dynamit. OK. Tady máme čestku ale nahoře, dobrá. Dobrá, můžu to vzít? Yes, OK. Výborně, mám celý barel dynamitu teďka, když to hodím. Tak to vybouchne. No, výborně. To jsem moc neudělal teda. Tak měl bych možná jít zpátky domů, ale jsem docela daleko. OK, tak běž. A tady už jsou vlci. OK. Já zkusím jednou z nich sejmout, ale tady jsou dva, to možná není úplně nejlepší nápad teďka bojovat. Oni jdou oba dva po mně. Jsem si schovat do keře. Oh no, tady je ten chcípák. Který jsem potkal před... OK, musím se najíst. Počkat, pauza. OK, mám půl srdíčka, mám čtvrt srdíčka. Dělej, yes. Možná bych měl na ně využít tu kuš. Kde? Trefa. Střílej, trefa. Ne, moje kuš se zničila. Oh no, půl srdíčka. Já zdrhám. Time out. Oh no, je tady. Po mně útočí. Chcípák. Nemám dost životu na to, abych s ním bojoval. A už je noc taky. Yes, je po něm. Ježišmarja, to byl napínavý souboj. Jsem ani nečekal. Je potřeba nějaký jídlo, jsem vypotřeboval úplně všechno, co jsem měl. Tak někdo novej tady přišel, pan Burger. Ahoj, já jsem Beef Boss. OK. Tak je, říká, že tady taky přespí v mojí vesnici. Výborně. Máme novýho kamaráda. Jenom chci udělat postel, ok, tak si uděláme kamaráda tady. Tady můžeme spát vedle sebe, ale. Tak, máš tady postel, šefe? Jenom chce nějakou práci tady ve vesnici. Help the village, potřebuji jsi mě pomoh. Můžeš sbírat věci, co jsou okolo. Ok, on chce vlastní crafting table taky. Tak, tady máš crafting table vedle postele. No, máme tady kamaráda, krásnou vesnici. Já si myslím, že tohle bylo úspěšný. Díky moc Epic Games za sponzorování a naschledanou.